blázen, podivila se liška. Kde pak by se tu vzala koza v lese? Na dvorku myslivny jsem taky žádný kozí chlívek neviděla. Jak se tam všechna ta zvířata mohou vejít? Ani se té krávě nedivím, že tak žalostně bučí, když je s ostatními zvířaty nacpána do takové maličkaté skřínky. To je mi ale nějaký čertovský vynález. Jo, ale hlasy zvířat jsou pravé. Člověk by je tak věrně napodobit nedokázal. I na dálku liška uslyšela, jak koza přísně kůzlátkům nařizuje, aby nikomu neotvírala a čekala, až se zase ozve její hlas. Jinak, že by mohl přijít vlk nebo liška a bylo by s nimi zlé. To ale my lišky máme pěknou pověst. Co kdybych se z legrace přesvědčila, jak jsou ta kůzlátka ostražitá. A kdyby mi snad otevřela, tak bych je napřed trošinku vystrašila, ale potom jim pořádně domluvím, aby lépe poslouchala svou mámu. Tak moje mečení je vám k smíchu, holobrátkové. Co kdybych na vás vyzkoušela tu čarovnou skřínku s pravým kozím mečením? Mám to ale štěstí, zaradovala se liška. Brok je s myslivcem v lese. Pro krýle pána, ještě, že se ta placička nerozbila. Tak, a teď jsem zvědavá, kozlátka, jestli poznáte, že to není mečení vaší mámy. Strako, štěbetalko, halo, varuj všechny lišky v okolí, že se na nás od vesnice blíží strašlivé nebezpečí. Těch myslivců a psů musí být aspoň 10. Jestli mě tu vyčenichají, bude to moje poslední hodinka. Strachovala se liška, ale v okolí doupěté bylo úplné ticho. Teprve pozdě k večeru se lišce rozleželo v hlavě, že musí vypůjčenou čertovskou skřínku vrátit do myslivny. Já tu hrací skřínku slyším, žalovala liška ve zvířecí řeči. Okamžitě ji vyneste ven. Já ji musím vrátit. Já ti dám takovou hrací skřínku, že na ní do smrti nezapomeneš, vykřikla koza a trkala jako pominutá. Pro krýle pána, hořekovala liška. Co tomu jen myslivcovi řeknou, až poznají, že se jim hrací skřínka ztratila. Jak já jim tu škodu jenom nahradím. Kikiriki.
To si rád, Venoušku, že se gramofon zase našel. Uslyšela Liška myslivcův hlas. Jenom mi nejde na rozum, jak se ocitl až na kraji vesnice u kozího chlívku. Tak, a teď si dáme třeba knížecí hon. Pardie, kopyto, vždyť zrovna takhle to střílelo, štěkalo a troubilo u kozího chlívku. A já jsem odtud utíkala, div jsem nevypila duši z těla. Já, vrták stará, zase jsem naletěla na ten gramoton nebo fon, tedy do smrti nezapomenu. Do nejdelší